Bráško, uděláme si bramborák. Připrav si 900 gramů brambor, 2 deci mlíka, 1 vajíčko, 80 gramů mouky, 6 troušků česneku, lžičku majoránky, čtvrtičky kmínu, lžičku soli, sádlo a pivo. To u toho budeš lemtat. Abys ty bramboráky nežral furt, kup si takovýhle malý debelní struhadlo. Struhat to nebudeš na tom hrubém, ale na tom jemném. Věř tomu, že si radši do zadku strčíš živou sršeň, než abys to na tomhle strouhal znova. Když to strouhal na tom hrubém, bude to sice vypadat líp, ale hůř se to smaží. To mlíko potřebuješ horký, tak se ho ohřej. Nastrouhaný brambory jebni do cedníku a vymačkej z toho tu vodu. Dáš to zpátky do mesky, nalež tam to mlíko a pořádně to zamícháš. Nevím úplně, jak to funguje, ale to horký mlíko způsobí, že ti potom to těsto nestmavne. Teď tam nasypeš tu mouku, jebneš tam jedno vajíčko, přidáš sůl, majoránku a kmín. U česneku záleží, jaký máš. Toho čínskýho z 3D tiskárny dáš stejně jako brambor. Normálního tam přijde 6 troušků. A když máš ten giga z Černobylu, dáš 2 až 3. Pokud máš 9-kvaltovej sporák, tak dáš 5 až 7 podle toho, jak ti hřeje. Děláš to na dvou pánvích, aby si tam nezestárnul. Bramborák se smaží na sádle, žádná jiná možnost neexistuje. Dej ho tam hodně, ať je horký. Aby si z dohuby nemusel dávat to hnusný syrový těsto, tak si usmažíš jeden kontrolní. Podle pánve, sporáku a tloušky bramboráku je to něco jako 3 minuty z jedné strany a 2 minuty z druhé. Takhle nějak by ti tam to sádlo mělo poskakovat. Kromě obracečky si vem i dlouhou vařečku. To uvemeš přes tlamu každého čorkaře, který tě bude krást. Když je všechno OK, tak prostě smažíš, sázíš to na ten talíř. Občas někoho přetáhneš tou vařečkou a takhle to pak vypadá. No není na tom světě krásně.